chtěl na začátku poděkovat všem, kteří se na to podíleli. Samozřejmě nebudu děkovat firmě Yama, zastupení pana Jenouta tady, protože by to dostali zaplacený, ale udělali své dílo kvalitně. Chtěl bych poděkovat odboru investic, protože samozřejmě, jak vám potvrdí paní ekonomka, paní Musková nad 800 tisíc to administruje odbor investic Jenda Plánek, takže tam asi velké poděkování. No a samozřejmě městu Prachatice, protože my jsme to hradili jak z odpisů, tak z nějakých našich rezerv, tohle by nám na to město Prachatice nedalo, tak bychom na to neměli. Takže asi to bude, jak já jsem tady zmiňoval, a vůbec se nechci přiřávat po ručičku, ale až tady skončím, takže poslední mojí akci bude ve sportovním zařízení to, že udělám výřivku a potom tady skončím, takže to se naplní, takže dneska je to vlastně ten den D, kdy ty stavby tady ve svém proučinkování se naplnily a já můžu klidně tady se věnovat výcviku plavání a na konci roku skončím. Je skutečně pravdou, že málo takových, kde je možné stříhat pomyslná páska, tu vozovka. A jedna z nich určitě výzivka je. Já jenom zapomínám krátce, jak vůbec k tomu došlo. Já se pamatuju, že někdy obsou taky 3 roky zpátky mě oslovovali občané, kdy mi říkali, tamhle ve městě mají výzivku a tam tohleto a tamhleto a to nemůže být u nás. A já jsem si řekl, sakra, to možná by na tom něco bylo. Přišel jsem za dárkem, říkám, hele, dárku, mělo by možný udělat výřivku, vejde se sem někam. A teď jsme uvažovali o tom, jestli by to nebyl takový ten typ hotelový, že by to bylo prostě za uzavřenými dveřmi. Hrála by k tomu muzika, takové pološero, a člověk by tam relaxoval i u hudby, že jo, a tak dále, jo. A třeba světelných efektů. Bohužel na to už se tady místo nenašlo, to je třeba říci. A tak tohle to je kompromisní řešení, kdy výřivka byla umístěna vlastně do součástí vůbec plaveckého bazénu jako takového a de facto ti, co si zaplavou, tak si mohou jít zrelaxovat a natáhnout se, jak se říká, do bublinek. Takže investice 2,3 milionů korun zhruba, že jo, přibližně není opravdu malá částka. Ona ta technologie, která je nad zemí, je ještě skoro větší, ta, která je pod zemí. To byl určitým limitem toho, kam tu výřivku vůbec jako takovou umístit. Za ty poslední leta tak je to mnoho milionů korun, které šly jenom do této budovy plaveckého bazénu, ale i další miliony korun, které šly vůbec do tohoto sportovního areálu. Takže já věřím, že vůbec občané budou stále spokojenější s nabídkami, které vůbec sportovní zařízení nabízí. Takže určitě poděkování zhotoviteli, to znamená vítězi výběrového řízení, který tady byl jmenován, ale i vedení sportovního zařízení, což byl dlouhá léta dárek černý a dneska dočasně je to paní Musková. Takže děkuju, ale samozřejmě odboru investic, který u toho dlouhodobě musí být takhle velký zakázek. Takže tímto slavnostně spouštíme výřivku u nás v našem plaveckém bazénu a já věřím, že bude sloužit všem návštěvníkům, veřejnosti a především prachatickým občanům.